Strana 3, cvičení 6, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co pak máme rýsovat? Takže za A. Narýsujte a popište přímku R, narýsujte a popište přímku AB. Tak se do toho pustíme. Nejdřív to první. Tak, přímá čára. Přímá čára. A. Máme ji pojmenovat přímka R, takže popíši R. Takže co jsme to narysovali? Přímku R, takže přímka, přímka R. Tak to máme. Tohle popište a narysujte přímku AB, takže opět přímá čára. A může být i další, přímka je nekonečně dlouhá na ní dva body. Tak a teďka zapíšeme, co jsme narysovali Znak pro přímku a ta naše se jmenuje přímka AB. Přímka, ano, ne úsečka, přímka AB. Fajn, pokračujeme dál. Za B narýsujte a barevně vyznačte polopřímku CD. Tak, přímá čára, Polopřímka CD, no tak já to zkusím tentokrát takhle obráceně. Ten počáteční bod bude tady. A ten průměžní bude tady. Takže polopřímka CD, teď si přepnu barvičku třeba na zelenou. Polopřímka CD. Takhle. Mhm. A já jsem to mohl narysovat i obráceně. Tak. C sem, D sem, no a teďka pomocí, tak teď si vezmu třeba jinou červenou, CD, takže tady bylo, je ta možnost jako druhá, no a klidně i takhle šikmo, to už záleží na vás. No a teď to popíšeme, ještě když něco narýsujeme, tak bychom to měli popsat, tak znak pro polopřímku CD, tak jedeme dál. Narýsujte a barevně vyznačte úsečku AB. Tak fajn. No a ta úsečka nemusí být pořád takhle vodorovně. Úsečka, přímá čára. A teďka pozor, takhle ne. Takhle, pěkně, aby to bylo kolmo. Takže to je jeden krajní bod. A tady druhý krajní bod. Tak popis, ta písmena nesmí být ale nakloněná. Tak a teďka vrátím. Protože tady mám ještě barevně, tak tentokrát to vemu třeba fialovou. Od bodu A k bodu B. Tak toto je úsečka AB. Fajn, takže jsme si zopakovali rýsování. Vememe to od začátku. Přímky, potom polopřímky, no a nakonec úsečka.